Dala mi bude strašně chybět. Mně taky. Nám taky. Nám všem. Co to s nějak srovnat? Já nevím. Když už zmačkala i hvězdu, nevím. Jdeme se kouknout za Kate? Dobře. Moje hvězda. Mezitím uzouj. Ach jo. Naomi? Čau? Ahoj. Hele, neviděla jsi někde Naomi? Ne, neviděla. Proč? Ale jen tak. Teď mám šanci. Cože? Oh, jenom bych se ti chtěla zeptat, jestli by si nechtěla jít do bazénu. Nebo spíš k řece, protože v bazéně jsou lidi a chlor. Jo. Nalo? Nalo? Nalo, co? Co je? Au. Teda, promiň. Spíš ty k řece, jestli by si teda nechtěla. Ne, promiň. Počkej. Dobře, takže tady ten plán asi nevyšel. Chce to další plán. Co třeba jí otrávit? Nebo dát do pití nějaký lektvar prostě? Ale kdy nějaký jed sehnat? Zoe! Je, Joe, Naomi. Ahoj, byla tu nula. Vážně? Jo. Ale nestihla si ji zastihnout. Už odešla, ale... Víš, čeho jsem si divnýho všimla? Čeho, prosím tě, neměla hvězdu? Jakou jako hvězdu? No... Tady tu hvězdu. Cože? Neměla náš znak? Opravdu? Ne, neměla ho. Tak to je divné. Hej, počkej, Naomi. Ano? Neznáš nějaký třeba krám nebo obchod s nějakýma lektvarama? Nebo neznáš nějaký? No, moje kamarádka dělá takový lektvary. A říká, že tam jsou docela i nebezpečné lektvary, jako třeba jedy, super, a nebo tak, a taky třeba, když tě, no to neřeš, ale taky, třeba tam jsou, jo, říkala, že teďka má nějakou novou specialitu na ovládání. Když prostě někdo vypije ten lektvar, tak bude někoho poslouchat a nebude si skoro nic pamatovat. To zní zajímavě. A nemohla bych tý tvý kamarádce zavolat? Jasně. Jenom se tě chci zeptat, proč. No jen tak. Aha. Tak zatím ahoj. Ahoj. Trt. Halo? Dobrý den, já jsem Zoe Tigrovaná. Oh, dobrý den, Zoe. Co potřebujete? Prodáváte vy lektvary? Ano, prodáváme, proč? Chtěla bych si u vás jeden objednat. A dobře,
A jaký? Jestli máte nějakou tu specialitu, mi tady jedna paní říkala specialitu, jak prý někoho potřebujete ovládnout, nebo tak nějak, to bych si chtěla objednat. Jistě, není problém, zajděte za náma, pošlu vám na SMSku adresu. Děkuji moc. Kdy mám přijít? Můžete i dneska odpoledne. Děkuji moc. Naschledanou. Super. Nala mě bude poslouchat a bude to superový. Ahoj, Zoe. Už jsi telefonovala? Jo, díky. Ale vážně, na co to potřebuješ? To není vaše věc. Zoe! Je to vážně divnější, než jsem očekávala. Zoe se chová divně, holky se chovají divně, už tady skoro nebývají. No, pane bože, co se to s těma holkama všema děje? To je hezká růže. A taky tak krásně voní. Chybí mi kamarádky. Tuhle vůni vždycky měla Rosie. Je, čau, Nalo. Co ty tu děláš, Zoe? No, víš, jdu do takový obchůdku. Hele, nechceš se u mě odpoledne stavit? Proč? Já nevím, mohli bychom si dát třeba kafe, nějaký pití. Sjedem. Cože? Prostě jestli byste mě nechtěla dneska zastavit. Že bychom třeba se lépe seznámili, dala bych ti druhou šanci. Nechceš? Klidně. A hele, ty už nemáš nic s kamarádkama? No tak dobře, uvidíme se teda odpoledne. Yes, mám to v kapse. Jsem prostě nejlepší. No, co se dá nadělat? No, keď si vede dobře. Jo. Ale pořád nevíme, proč jí ta Nala bouchla. Jo. Yeah. Proč se chová tak strašně divně? No to teda. Já snad ani nevím, jestli to je ona. Přesně, nikdy se takhle hnusně nechovala. A nebyla nikdy tak tvrdohlavá. Holky. Au. Čau, holky. Dan. Tak co, jak se vede Kate? Kate za chvilku přijde. Už je dobře. Pak si to s ní vyřešte, proč jí Nala bouchla. Tak za chvilku přijde. Zatím čau. Ahoj. Ahoj, holky. Kate, jak se máš? Dobře. Hele, a teď chceme jednu věc slyšet.
Jirko, ptejte se. Proč tě nalabouchla? No, nebo si to nepamatuješ? Pamatuju si to úplně přesně. Víte, holky, něco vám musím popravdě říct. Proto mě nalabouchla, ale prosím, vy mě nebouchejte. Ví to, no vlastně nikdo z vás tady to neví, jenom Nala. Víte, pracovala jsem dříve pro tu firmu. Jak vás unesla? Cože? Ty jsi pracovala pro toho Jacksona, Jacka a ty ostatní? Ano. A byla jsem jejich velitelka. Cože? A prosím, nechte si to vysvětlit. Jednou za mnou pak přišlo nějaké stvoření, nebo dá se říct si další pečupák, ale kouzelný. Co? A ten mi něco řekl, že nemám se s nima scházet, že je to prostě banda. No, však víte, a tak jsem se s nima už nescházela. A ona mi pomohla. Pak mi našla i tady to místo a tady jsem zůstala. Ale pak ten pečopák neboli tajná bytost zmizela. Cože? Aha, a proč ti to hobou uklánala? Protože si myslela, že celou dobu podvádím. A tak, víte? Aha, tak proto byla tak naštvaná? I mě bouchla a řekla mi blbko. Co to bylo? Hele, ty gumičky. Tady někdo byl? Já nevím. Co když to byla Nala? To bysme si snad všimli, ne? Nejsme slepí. To je pravda, ale je to taky tajná agentka. No, teda bývala. Takže celou dobu. Ale co když jim lže? Nemůžu jí pořádně věřit. Možná, že budu věřit tý Zoe. Mám k odpoledne k ní jít. Počkat, kolik k ní mám jít? Mám mobil, a tady. Trrrt. Halo? Ahoj, Zoe. Ahoj, kde jsi na mě vzala telefon číslo, Nalo? Já, dala mi to Naomi. Aha. No, nic, co potřebuješ? V kolik u tebe mám být? Ve 3. A kolik je? 1. Dobře. Takže, Nalo, já teďka musím jít koupit, připravit to. Dobře. Tak, ahoj, čauky. Dobrý, mám ještě čas. Takže, co kdybych je sledovala? Ne, to není správné. Ale jsem přece tajná agentka. No vlastně, už asi nejsem.